Takže tady se nacházíme na tvrzišti Pěšice, který je teda soukromý. Dá se říct, že všude je tady zákaz vstupu a nevím co všechno. Skutečnost je taková, že je to spíš takový smetiště, který tady z toho vzniklo za barákama. Tak asi, aby nebylo vidět, jak se tady dodržuje nějaká ekologie a podobně. Tadyhle krásně vidíme ovšem pozůstatky z diva, které jsou tady takto. A tadyhle dokonce máme ve vývratu také nějaké kameny, které mohly být původně s divem. Tady to jsou ty terénní nerovnosti po těch stavbách, které se zde nacházely. A tady je snížený prostor a pak jsou ze všech stran poměrně velké srázy a tam z té strany směrem těm domům, odkud se sem právě nesmí vejít, tak je vytesán příkop nebo vykopán. Jinak tady to vypadá na několika prostorovou palácovou stavbu na tvrzi, která se tady nacházela. A příkop tamhle, jak je vidět, tak je vylámán do skály.